Mladou Boleslav zdobí dřevěné lavičky, které vznikly během metalového sympózia. Dvě z nich představují legendy mladoboleslavského sportu. U Sokolovny byla umístěna lavička od dřevořezbáře Mariana Maršálka, který vytvořil na počest Evy Bosákové. Další lavička u 6. základní školy nese název Jiří Hrdina a vytvořili dřevořezbář Václav Kyselka. Ty lavičky, které jsou letos nainstalované, byly celkem 5. Dva byly jako na téma ta sportovce a tady ta lavička za náma je podstavná Eva Bosáková, sportovkyně, která získala různé tituly, olympijské, světové a tak dále. A tady cvičila jako v Sokolovně, takže to místo je výborně jako vybraná a doufám, že jako lidi jako se to bude líbit. Některý jsem uslyšel názory, že jako se to nehodí, ale dle mýho názoru mají ty lavičky na ty místa, kde jsou instalovaný, právě rozbit to jednotvárnost a to jednolitost a překvapit jako ten člověk a ukázat, že jako dají se dělat věci i hezky. Přestože se metalové sympozium soustředí především na umělecká díla z kovu, už 5. rokem jej doprovází i práce se dřevem. Umělecká díla dřevořezbářů tak úspěšně nacházejí uplatnění ve veřejném prostoru v Mladé Boleslavi. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.